Takže hello everybody, já jsem Fitole a vás tady vítám další videa tentokrát ze hry Watch Dogs a ano, samozřejmě, já začnu natáčet a někdo mi volá, tak to hned zavěsíme, tak to tam nemám hrozně rád. Ale tak to nevadí, já jsem si na dnešní vtí zapomněl vypnout zvonění, což mě sice teďkon poměrně štve, ale nebudu z toho dělat vědu a radši pojedu za věží CTOS, nebo tohle je vlastně zranitelný bod CTOS. Protože dneska bych chtěl odemknout další tu oblast, aby jsme to měli co nejdřív za sebou a mohli se začít věnovat jiným vedlejším aktivitám. A až ty budeme mít za sebou, tak bych se chtěl začít věnovat řekněme hlavnímu příběhu. Protože už by to bylo jako záhodno věnovat se hlavnímu příběhu. Tak, každopádně. Ano. Ale tady bohužel ta cesta jako nevede do tohohle kopečka a já bych byl velice nerad, aby jsem s tím autem někde se nějak výrazně vyboural, protože vypadá, že je poměrně odolný, poměrně rychlý a poměrně dobře ovladatelný, což je docela jako hodně dobrá kombinace pro někoho jako jsem já. Tak, každopádně. Tak, takhle nějak bych jel, dokonce nemá ještě ani vyzvednout, co tady můžu vyzvednout, dobrý den. Jako když už tady kolem toho jedu, já bych se mě zabýval vážně jenom tou věží, ale... Jo, vzpomenul, aha, to byla vzpomínka. To jsem zrovna nechtěl. No, to je jedno, tak se podíváme na vzpomínku, to je Aidenova vzpomínka na ten den, kdy se vyboural, tak já se zatím aspoň napiju. A akorát nechápu, proč je tady takový ticho, to většinou ve hrách nebývá. Tak já se omlouvám, žízení je hrozná věc a vyschlo v krku pro let's playera. Je úplně ten nejhorší trest. A štěstí já tady mám pití a nestydím se napít, protože věřím, že to je přirozená věc. A Maurice, dobrý den Maurice. Okej, ta ovečka, chudá ovečka. Lena Pierce, v kolika zemřela? V 6 letech. Nejvidnější bylo, já jsem si to tam počítal a potom jsem si povědomil, že to tam je napsaný, no to je jedno. Každopádně, tady asi teďko, že tady je dokonce křížek, Lena Pierce, okej. Okay. Tak jo, jedeme dál. Jedeme dál, protože není čas ztrácet čas. Teďko nevím, kdo to řekl, ale je to poměrně jako výstižný. Tak, každopádně, já si myslím, že ouch, tohle to relativně hodně bolelo, ale tak znáte to. Kdo chce kam pomoct mému tam, A tohle to tady CTOS taky mám. Já si pamatuju skoro všechny jako ty hlavní, protože jsou věci jako dost těžký. Tak a stejně nechám takhle zaparkovaný auto, ne, že mi ho někdo z vás ukradne. Já vás znám. Ale tak jako tohle jsem si splnil na poprvý, hned jako by na tajňačku. Ale potřebuji si odevřít věž CTOS. Vidíte, právě proto si potřebujeme odevřít věž CTOS. Chudák můj telefon, jdeme si zapolet. Ano, proto tam plavu, protože už jak žabák říkal, umíš plavat, ano, já vím, že se tady nachází možnost připojení, proto jsem taky lezl, že? Žena zažádala o zákaz styku, no to je super, já bych potřeboval nějakou kameru, lidi. Výbuch, nechci výbuch. Tohle nebyl úplně správný, dobře, tak to zkusíme jindy. A hle, kamera, výborně, tak já stejně kam schovám. Tak. Okej.
Další kamera, výborně, dobrý den. Tady těch kamer jako moc nej, jo. Cože? Má fetiš na zombie? OK. A ah, hele, přístup, výborně, to jsem přesně potřeboval. A jako je to tamhle, jo. A ty tam zrovna půjdeš, jo. Zrovna si tam chtěl jít. Ano, zrovna si tam chtěl jít, výborně. Tohle se dá použít jen jednou, je dobrý, že jsme tentokrát nezapomněli si vzít ten klíč jako v minulý díle. Tak, super, ano, ještě kousek bych prosil. Tak, děkuji, děkuji. Kuji, ano, ano, thanks God. Tak, ano, ano, ano. Tak, děkuji. Tak, ale já bych ještě potřeboval takhle. A to takhle to nepůjde úplně. Odsud, takže takhle. Ano, výborně, jsme tam, tak co uvidíme dneska hezkýho za filmeček. Minule jsme viděli dva takový hrozně zajímavý filmečky. Chlapíka, který se učil líbat, a druhý chlapíka, který se učil tancovat. Okej, okay. Proti tomu letaní jsem. Ne, nechci to vidět, nechci tohle video vidět, fakt ho nechci vidět. To bylo hrozný video. Tohle nikdy nedělejte. Čili jsem správně? H9? Tak, teď konc tady odemkneme další slabé místo CTOS, výborně, ano, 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 ano. Tak, a momentálně já se jenom vyberu, kam půjdeme příště. A tady se nic dalšího nebude myká. To zní celkem fajn. Takže už bychom tady měli mít všechno. Ne, ještě tady nemáme. Tady nemáme, ale Words a Brandon Docks. OK, jo, my to možná nemůžeme ještě vidět, protože jsme ještě nevnikli z území, jo, tak to uděláme zcela jednoduše. Protože jsme to udělali na tajněčku, tak po nás nikdo nejde, takže nám stačí prostě jenom plavat kupředu a pořád dál a pořád dál. A až takhle doplaveme dostatečně daleko, tak se nám to odemkne a máme získán přístup do čtvrtě, ano, děkuji, dobrý den. Tak. Ano, a ano, ale tady pořád nic není, tady taky nic není, tady máme, to je nejbližší, ano. A, dobře, takže já bych se mohl někam rychle přemístit. Máme tady nějaký ten rychle přemístěvací bod. Kde máme nějakou skříž, halo. A tady, to jsou ty žlutý vlastně, že? Tak ano, rychlý přesun, dobrý den, děkuji, děkuji, ano, to jsem přesně potřeboval. Tak, děkuji. Sice nám tam pojede daleko lépe, sice jsme přišli o naše autíčko, ale tady vidím nějaký podobný. A ne, to vůbec není podobný, no to je jedno. Já si ho tady vypůjčím. A rovnou asi pojedem někam, kam si. Do vzdálených končin další věže. Protože obvykle to mívá ještě jakoby ty tři malé věžičky, ale tentokrát to nemělo, takže to stíhneme trošku víc, což je super, protože už nám chybí jenom dvě území. A to znamená, že se brzo vyvrhneme na nějaký jiný vedlejší aktivity, protože znáte to, kdo by chtěl pořád jenom dělat další a další věže CTOS, ještě že jich tady není neomezeně, protože jenom bychom to asi strávili věčnost. Zase by to byla taková nekonečná série, mohli bychom se tam povídat třeba
o kytičkách a o tom, co se nám dneska stalo a tak dále, ale tak od toho jsou zase jiné instituce, jako třeba streamy. No a což mi připomíná, že teďko jednou týdně nějak tak jako plus minus jednou týdně streamů. V čistě náhodné dny na mém čistě náhodném Twitch channelu, na kterým najdete odkaz na mém YouTube kanálu, takže kdybyste se náhodou chtěli podívat, tak určitě nebudu proti. Tohle auto stream můžete nechat, není tak bezpečný jako to minulý, takže... OK. Tady je hned strážný, což mě zrovna neláká. Co to? Nadšenec do vaření, dobrý den. Tady je taky nějaký strážný, ano, tady je taky strážný. Tady všude je strážný. Co to vidím, co to vidím? Schovám se. Co říkám? Hele, mohl by se otočit, určitě tady nechci stát jako kokos. Tak, hele, tak ano, otoč se. Může přivolat posily. Tady každý může přivolat posily, jako upřímně řečeno. Já protektor to nechci. A hele, přístupový kód, výborně. Tak, a kde je teďka toto? Za mnou, jasně. Vždyť proč ne? Proč by to nebylo za mnou, že jo? A hele, tebe si hacknu, ano, když už tady tak jako chodí $260, tak... Tak je neodmítnu rozhodně. Tak takhle to nepůjde. Takhle to tedy rozhodně nepůjde. A vždycky, když se kouká tím mým směrem, tak... mi to fakt přijde jako nepříjemné. Běž tam. Somebody call maintenance. Mohl by se tam prosím podívat? Ano, výborně, podíval se tam, nikdo nezemřel, tak. Tak se mi to líbí. Tak, tohle si takhle otevřu a tohle si takhle otevřu a tohle si takhle otevřu. Děkuji, děkuji, ano a co uvidíme teď, protože minule jsme viděli fakt jako ošklivý věci, tak zkusíme co uvidíme tentokrát v našem videu. Tyjo. To vypadá na takovou tu kytičku zvláštní. OK. OK, s tím asi dokážu žít. No, já myslím, že společnost o tom asi ví. dobře. Amber Vale. Prostitutka, ale dobrý den. OK, ale kouření je jako schválený security risk pro váš život. Ale ne, že byste to měli začít dělat, já se to snažím zbavit už jako poměrně hodně, hodně moc dlouhou dobu a je to fakt jako nepříjemná věc. Tak, každopádně, tady kamera a ještě jedno hackování, super. Ještě dvě hackování dokonce, no tak se na to podíváme. Když už to pro nás někdo vytvořil, tak samozřejmě se na to podívám, pokud to nebude tak zlý, já už si dám tady radši tlačítko na no. Ne. Na tohle se nebudeme koukat. Here we go.
Nezaměstnaný. A červené víno, jo. Většinou takovýhle lidi pijou pivko, ale tak proti gustu, jako. Tak, jak vidíte, už máme jenom jednu černou oblast, ale tady pořád máme ty mini věže, takže. Ale bych potřeboval, abys odsud odešel, jako, abych já mohl odejít taky. Má skrytou kameru, no, já už o ní vím. No hele, ono nám tady leje, teďkon se cítím jako doma. Tak, každopádně, já bych potřeboval auto, tam ten vrak rozhodně ne, já se stejně ještě něco zaparkoval a rovnou pojedeme, a tohle ještě nejdá, protože pak musíme jít někam sem. Takže, tady máme jenom dvě věže, OK, čistě teoreticky. Aby jsme to už konečně dokončili, tak bychom tenhle ten díl nemuseli dělat 20 minut, a mohli bychom tuhle tu oblast ještě dokončit. Já myslím, že to je fair plán, ne? A příště by nás čekala už jenom ta poslední věž. Získané XP k dispozici nové vozidlo, ano, děkuji, za chvilku budeme mít navíc úroveň, což je super. Tak, ano, já vím, ta hlavní mise tam už na nás čeká asi 150 milionů let, ale tak jako... Co já s tím nedělám, když momentálně musím dělat úplně, ale úplně něco jiného. Tak, každopádně. Tady, tudy, takhle. Jo, tam se dá vlastně dostat jenom ze zhora, tak. Kudy tudy nahoru? Hej, já potřebuji nějaký vlakový nástupiště, dobrý den. Haló. Haló. Tohle není fér. Hergot. A to jsem si říkal, jak tohle nebude jednoduchý. A tamhle vlakový nástupiště, dobrý den. No, tak on zase nepřečet, cože to děláš? Vede vztah na dálku. No, to většinou nedopadá dobře, mám to zvláštní zkušenosti, to znám. Není to vůbec dobrý ve vztah na dálku. Oběť exekuce, tak já taky udělám exekuci. Na $1000, ano, děkuji, teďkon bude mít asi další exekuci, chudák. Ale co už, hej, zastav, tyjo, zastav! Tak prý nebude zastavovat. To od něj není ale vůbec hezký. Ale jelikož teďkon ty dva vlaky projeli, tak aspoň máme jistotu, že nás nic nezajede a když tak zastavím ten vlak. Možná. Možná, protože u tohle se mi to úplně nepovedlo. Ale tak jako znáte to, občas se daří, občas zase ne. Tak. Jdeme na to, ano, tady vám stačí jen takhle přeskočit. A tady si vezmu takhle kameru, tak šup, další kamera. Ano, dobrý den. A tady tohle potřebujete vybuchnout, protože tady tak je. A teďkon se tam už můžete dostat. Dobrý den, já jsem Fitolo, jak se máte? A já bych tady rád oblít nějaký věci, ano, dobrý den, děkuji, tak, super, zavři to, ano, hodnej klub. Což mi připomíná s těma vedlejšími aktivitami, že ještě jsem se pořád nekoupil si dělat takové hardcore, ale ještě mám pořád jeden díl před sebou. Tak, to je jedno, každopádně. Teďkon totiž nás ještě čeká tady to. Děkuji. Ale jsem sem asi úplně jít. O, jsem sem jít chtěl, dobře. A kam jsem zaparkoval moje autíčko? Plně nevím. Co je Stray Dog, chci tě hacknout. Pověrčivý duchovní. Aha. Prázdný auto, tady na mě jako čeká, OK. Nebo tímhle já jsem přijel, já vůbec nevím. No, to je jedno. Každopádně, myslím si, že dojedeme otevřít další tu mini věž CTOS, aby jsme na příště už měli jenom tu jednu velkou věž a mohli jsme se už příště vydat na další věci.
respektive na dělání jiných, daleko zajímavějších věcí. Tak, jedem, nechci momentálně zločinecký konvoj, momentálně potřebuju tady běž CTOS. Protože za chvilku už budeme mít naprosto všechny věže CTOS. Tak, dobrý den. Já mám takhle to auto nechám uprostřed celnice, doufám, že vám to nevadí. Bývalá atletka, ano, dobrý den. Jak ses tam dostala, holka? She is homeless. To má holka blbý. Průběžně komunikuje a ne... Nechci se ho dotýkat. Jo, nejspíš prachy od gangstů. OK. Máme tady nějaký významný předmět, ale to mě momentálně fakt nezajímá. A takhle si se sem dostal, i když to asi jinak, protože takhle sem normální lidi asi nechodí. Tak, děkuji. Ne, to jsem nechtěl. Stojím na výtahu, tak co asi po tom výtahu budu chtít? Děkuji. Tak, teďkom budu teprve potřebovat tu kameru, ano. Ne, tam se fakt koukat nechci, potřebuji to otočit naopak. A ne, takhle mi to bude stačit, jako nevím, jestli jste to viděli, ale to byla jinak citlivost mojí vyše, protože já ji dokážu nastavovat velice jednoduše. A protivládní aktivista. Teďkom bude protivládní aktivistovat někde jinde. Tak. OK, tady jsme tady oblezli tenhle ten barák a pomohlo mi to jak? Pomohlo mi to vůbec i nějak, jestli. Dobře, tak zkusíme tohle. A tohle to je přesně to, co jsem chtěl, takže já stejně radši vůbec všechny kamery, než abych si vzal tu správnou. Ano, ano, to se Fitolovi podobá, to se Fitolovi podobá. To je přesně styl Fitolo. Tak, tady je nějaká kamera, jestli jsem si dobře... Ne, to není ta správná kamera ovšem. Nebo je to ta správná kamera, asi... Zjištěná slabina, A kde taková slabina je? Tamhle, Jak já bych se tam jenom mohl dostat? Takhle to nebude. Dobře, tak já se zkusím vrátit. No jistě, tady to určitě někde bude. Tady, ano, sem se musí totiž dojít. Fitolo, nebuď línej, občas musíš taky někam dojít, nemůžeš všude používat kamery. Ne! Já se omlouvám, komu momentálně upadly uši, ale tohle to mi prostě Aiden dělá na schvál. On totiž ví, že už to video chci ukončit, ale chce být ještě díl záběru, takže... si to trošku prodlužuje. Aidene, tohle ti stejně nepomůže. Tak jako tak to video ukončím hned, jak teďkon vylezeš tady na ten žebřík a vezmeš si tu věž CTOS. Ano. Jo, tohle není to správný, já chci věž CTOS, která je tady dole, ano, dobrý den. Tak, odemkni věž CTOS. Tak, každopádně, já myslím, že pro dnešek by to stačilo, takže já vám děkuji, že jste zhlídli tohleto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak si nezapomeňte kouknout nějaké moje další video, třeba ze hry Watch Dogs nebo z jiné hry, které momentálně natáčím, o které už jsem natočil. A já se na vás to video taky budu hrozně těšit, takže zatím, sayonara přátelé.